Zamysleli jste se někdy nad tím, která globální entita poskytuje lidem nejvíce potravin, materiálů nebo pracovních příležitostí? Málo koho asi napadne, že jí je samotná příroda. Díky přírodě a jejím ekosystémům můžeme dýchat čerstvý vzduch, pít křišťálově čistou vodu nebo jen tak relaxovat a odpočívat v jejím náručí. Za tyto služby si příroda sama nic neřekne. Poskytuje je nám, lidem, zcela zdarma. Člověk má však většinou tendenci z přírody vytěžit maximum a od naší planety požaduje příliš mnoho a příliš rychle. Když trpí příroda, budou trpět i lidé. Občas zapomínáme na tento základní princip. Otázkou však zůstává, jak dlouho nám dokáže příroda poskytovat své služby i nadále. Já mám hrozně ráda přírodu. Já mám ráda přírodu, protože to je krásné místo, kde člověk může trávit čas, odpočinout si, být sám, zažít nějaké dobrodružství. A potom mám strašně ráda přírodu kvůli tomu, že je důležitá pro nás, jako pro lidi, abychom vlastně mohli přežít, abychom mohli žít ty životy tak, jak je známe. Takže jo, pro mě je příroda hrozně důležitá. Přírodu je potřeba chránit kvůli tomu, že nám poskytuje celou řadu služeb, které my ke svému životu nezbytně potřebujeme. Říkáme jim ekosystémové služby a jsou to služby, které vlastně jednak zajišťují to, že vůbec můžeme existovat, to znamená, příroda nám zajišťuje produkci potravin nebo produkci čisté vody a jsou to i služby, které potřebujeme k tomu, aby se nám žilo dobře. To znamená, příroda nám poskytuje prostor, kde se můžeme rekreovat nebo kde můžeme trávit volný čas. Příroda se v minulosti chránila hlavně kvůli její vnitřní hodnotě. Ukázalo se však, že ochrana přírody s touto motivací není vždy efektivní. Právě z tohoto důvodu vznikl koncept ekosystémových služeb, který většině společnosti a politických představitelů názorně ukazuje, proč přírodu nezbytně potřebujeme. Já se věnuju výzkumu konceptu ekosystémových služeb na Akademii věd České republiky. A je to vlastně koncept, který my využíváme k tomu, že hodnotíme, jaké všechny typy hodnot má pro nás příroda. A snažíme se vyčíslit, anebo jinými kvalitativními metodami vlastně změřit, jakým způsobem jsou pro nás ty různé ekosystémové služby důležité. Příroda v České republice není úplně v nejlepším stavu. Je to hlavně proto, že většinu přírody v Čechách tvoří buď to zemědělská nebo lesní půda. A jak víme, tak zrovna teďka dochází k velkému rozpadu lesů v České republice a na zemědělské půdě se dost často hospodaří neudržitelně. Realita je taková, že nejen u nás, ale po celém světě mizí biodiverzita a ztrácejí se nebo degradují vzácné ekosystémy. Společně s nimi mizí i služby, které nám poskytují. Změny v ekosystémech mají přímý dopad na kvalitu našeho života a člověk si čím dál více uvědomuje, že je na přírodě závislý. Přesto hodnota přírody často zůstává neviditelná pro politiky a osoby s rozhodovacími pravomocemi. Abychom dokázali naplnit naše potřeby a zároveň zachovat funkční ekosystémy, musíme si nejprve uvědomit, jaké všechny přínosy nám příroda poskytuje. Žijeme ve světě, ve kterém jsme zvyklí za všechny služby platit. Téměř vše má svou cenovku a to, co nemá vyjádřenou hodnotu, bývá často přehlíženo. Příroda člověku poskytuje mnoho přínosů, které si často ani neuvědomuje. Z materiálních přínosů je to jak rostlinná, tak živočišná potrava a také různé druhy materiálů, ku příkladu dřevo nebo vlna. Z přírody se člověk naučil čerpat mnoho léčivých látek a z přírodní biomasy zase vytvářet energie. Příroda, krajina a ekosystémy v sobě ukrývají obrovský potenciál pro učení a inspiraci lidí. Umožňují nám rekreovat se, starat se o své fyzické a duševní zdraví a formovat to, kým jsme. Díky regulačním přínosům přírody dochází k vytváření habitatů vhodných pro život. Opylování rostlin, formování a ochraně půd a také regulaci organismů škodlivých člověku. Fungující ekosystémy nám významně pomáhají regulovat klima a jen díky nim můžeme dýchat čistý vzduch. Ekosystémy nám regulují jak množství a odtok vody, tak i její kvalitu a současně nám pomáhají zmírňovat následky živelních pohrom, jakými jsou povodně nebo extrémní sucha. Ekosystémy mají zároveň kapacitu poskytovat tyto přínosy nejen nám, ale i budoucím generacím lidí. Důležité je si uvědomit, že ekosystémové služby nám poskytuje nejen volná příroda, ale i zeleň ve městech. To znamená všechny zelené plochy a všechny ekosystémy, které ve městech nacházíme.
Důležitá ve městě je třeba regulace kvality ovzduší, regulace teploty vzduchu a vlhkosti vzduchu, což je něco, co oceníme zvlášť v létě ve vlnách horka. A dále nám zelení ve městech poskytuje možnost se rekreovat a trávit v ní volný čas. Příroda ve městě poskytuje lidem řadu benefitů, řadu nějakých příležitostí. Záleží, jaká příroda to je, jaké prostředí to je. Parky poskytují především místo pro oddech, nějakou rekreaci, potom větší plochy typu nějakých přírodních parků, lesoparků, i nějaké větší sportovní využití a potom třeba chráněná příroda, lesy určitě jsou místem pro poznávání přírody, nějakým způsobem sebevzdělávání. Tady jsme v Prokopském údolí, což je jednak evropsky významná lokalita, zároveň přírodní rezervace. A je to tak, že vy se o tuhletu lokalitu i nějak staráte? Určitě je potřeba nějakého managementu, péče o to území, čili především tady to spočívá v kosení těch travnatých ploch, stepí, případně výřezu nějakých náletových dřevin a vhodná je potom pastva, která vlastně umožňuje tyhle dvě věci zároveň. A když potom ty lidi do toho Prokopského údolí chodí, tak jakým způsobem oni si tady jakoby užívají ty služby přírody, nebo co jim ta příroda poskytuje? Toho, co jim poskytuje, je velká řada. Jednak je to určitě nějaká možnost rekreace, procházek, zároveň můžou poznávat tu přírodu, je to i nějaký jako estetický dojem, krajinný ráz. Pokud chceme od přírody něco dostávat, musíme do ní občas i něco vkládat. Řeč je o opatřeních podporujících různé druhy ekosystémových služeb. Na této lokalitě je to například zatravňování starých polí nebo jejich přeměna na komunitní zahrady, výsadba ovocných stromořadí nebo udržování vzácných květnatých luk pomocí pastvy. Důležitým opatřením je i revitalizace vodních toků. Provedla se tady úprava toho koryta, zmeandrování vodního toku a doplnily se drobné vodní plochy, tůňky, především pro obojživelníky, ale i další druhy, vášky a další bezobratlé. Lidé to využívají k procházkám, venčí tady psy a zároveň to v podstatě protipovodňové opatření, že při nějakých větších průtocích tady ta povodňová vlna nebo ten průtok se zpomalí a nejsou potom tak katastrofální následky na těch dolních tocích. Všechna ta opatření, která jsme tady viděli, pomáhají produkci ekosystémových služeb. Jsou to služby, které souvisí třeba s regulací teploty a vlhkosti ovzduší a jsou to také služby, které jsou nemateriální, například rekreační, které nám umožňují vlastně trávit nějaký kvalitní čas v zelené přírodě, v prostředí, které je nám příjemné a zároveň nám nějakým způsobem pomáhá od stresu, který ve městě zažíváme. Koncept ekosystémových služeb nám ve městě může pomáhat tak, že zviditelňuje všechny ty nehmatatelné služby. Například, když se bavíme o tom, jakým způsobem zastavit nebo nezastavit nějaké území. Koncept ekosystémových služeb nám ukazuje, co jsou všechny ty přínosy přírody, které nám příroda ve městě poskytuje. A vlastně pomáhá nám ukázat, o co přicházíme, když nějaké zelené území zastavíme. Fungující ekosystémové služby ve městě dokážou člověku výrazně zlepšit kvalitu života a abychom jich získávali co nejvíce, je potřeba o městské prostředí správně pečovat. Příroda nám poskytuje mnoho dalších přínosů, například ve formě materiálů. Jeden z vůbec nejpoužívanějších materiálů je dřevo, které člověk už odedávna využívá všemožnými způsoby. Za hranicemi měst se zpravidla setkáváme s hospodářskými lesy, jejichž primární účel je právě produkce dřeva. Důležité je však nezapomenout i na ostatní ekosystémové služby, které nám tyto lesy mohou poskytnout. To, co vidíme okolo, jsou takzvané smrkové monokultury. Je to les, který jsme tady jako lidé vysázeli na místě toho původního, když jsme chtěli dosáhnout rychlejší produkce dřeva. Smrkové monokultury jsou náchylné na různé problémy životního prostředí. V současnosti je to třeba náchylnost na sucho a problémy se suchem, které vznikají v důsledku klimatické změny. A nebo jsou to problémy s kůrovcem a s kůrovcovými kalamitami. Jedním z těch důvodů, proč mají smrkové monokultury problém se s těmihle problémy vyrovnat, je to, že jsou právě orientované pouze na jednu ekosystémovou službu, na produkci dřeva samotnou. A tím pádem nezvládají produkovat i další ekosystémové služby, třeba ty regulační, a jsou náchylné na tyhle změny životního prostředí. Je ale možné získávat z lesa dřevo a zároveň podporovat i ostatní ekosystémové služby? My jsme teďka na objektu Klokočné, což je 400 hektarů lesa obhospodařeno výběrným způsobem přírodě blízkým. Tady za celých těch 32 let nevznikla žádná holina. Jeho obnovu, vývoj a sklizeň se snažíme dělat v součinnosti s přírodníma procesama. My se snažíme přírodě méně poroučet a více s ní spolupracovat.
Snad nejdůležitější z toho je vytvořit v tom porostu odpovídající mikroklima, to znamená světelné poměry. Upravujeme je právě těmi výběrovými těžbami, kdy v korunách stromů uvolníme to horní patro natolik, aby k zemi pronikalo přesně tolik světla, které vyhovuje těm přirozeným procesům dřeviny, o kterou nám jde. Tady se díváme na nově vzniklý budoucí kubíkový strom jedle. Ty porosty jsou očividně zdravější, hodnotnější, odolnější vůči klimatickým změnám, s kterými teďka vehementně zápasíme. Před 20 lety jsme tady zachytili potůček, který protékal takhle a za pomoci přírody tady vzniklo takovéhle prostředí. Tento les je příkladem toho, že ekosystémové služby nezískáváme od přírody vždy zdarma. Často jsou totiž spolu vytvářeny člověkem. Díky přírodě blízkému hospodaření tento les neslouží jen k produkci dřeva, ale vytváří také stanoviště vhodné pro zvířata, pomáhá regulovat kvalitu půd a množství zadržené vody a zároveň nám poskytuje příjemné místo k rekreaci a trávení volného času. Na tom lese, který jsme tady viděli, se krásně ukazuje, že vlastně zdravý les, který je obhospodařovaný nějakým udržitelným způsobem, poskytuje daleko širší portfolio ekosystémových služeb než třeba smrkové monokultury. A také vidíme, že vlastně ten zdravý les je daleko odolnější, jak vůči změnám klimatu, tak vůči třeba kůrovcovým kalamitám. Je důležité podporovat všechny typy ekosystémových služeb právě kvůli tomu, že my jako lidé, my jako společnost všechny ty typy těch služeb potřebujeme. Je to tak, že když se zaměříme jenom na tu jednu službu, což v případě lesů často bývá třeba ta služba produkční, tak vlastně přicházíme o řadu důležitých dalších služeb, které jsou nutné nejen proto, aby ten les dál fungoval tak, jak potřebujeme, ale jsou důležité i proto, abychom v něm mohli trávit čas a aby to byl kvalitně strávený čas ve zdravém prostředí. Produkční služby přírody jsou pro člověka naprosto nepostradatelné. Bez nich bychom totiž neměli jeden ze základních předpokladů naší existence, kterým je samotná potrava. Člověk se naučil přírodu využívat formou zemědělství, aby dokázal vypěstovat dostatek potravy pro celou společnost. Podobně jako v lesnictví, i zde se však setkáváme s různými způsoby, jak k produkci potravy přistupovat. Teďka se nacházíme na poli a je vidět, že to je opravdu velký lán pole. Ve chvíli, kdy hospodaříme na velkých lánech, tak jediná ekosystémová služba, kterou dostáváme, je produkce potravin. Ale vlastně zapomíná se na služby, jako je třeba regulace eroze nebo regulace množství vody, které se zadržuje v půdě. Se změnou klimatu to souvisí tak, že ve chvíli, kdy zažíváme sucha, tak se ukazuje, že ta půda, která je vlastně vyčerpaná tímhletím neudržitelným způsobem hospodaření, není schopná tolik vázat vodu. Takže v okamžicích, kdy v důsledku změny klimatu zažíváme epizody sucha, je vidět, že ten neudržitelný způsob hospodaření se nám svým způsobem potom vymstí. Zemědělsky využívaná půda tvoří více než polovinu rozlohy naší republiky. Pokud chceme, aby nám poskytovala kromě produkce potravy i jiné přínosy, musíme začít využívat udržitelnější formy hospodaření. Nacházíme se ve velkých hostěrátkách na ekofarmě ProBio. Hospodaření u nás na farmě a u těch sousedů, kteří jsou taky v ekologickém režimu, se liší hlavně strukturou těch pěstovaných plodin. Po sklizni hlavní plodiny se seje mezi plodina tak, aby půda měla stálý pokryv a byly dodávány živiny. Zrovna tady na tom poli můžeš vidět, že tady prorůstá jetel. I hned po něm sejeme napřímo pohanku a díky tomu opravdu na tomhletom poli jsme schopni dosáhnout 100% pokryvu půdy během roku. Ta vegetace zabraňuje nadměrnému výparu vody, takže jsme schopni podržet tu půdní vlhkost. Těch mimoprodukčních funkcí je hned několik. Bavíme se dneska o ochraně klimatu. My díky těmhletem způsobům hospodaření jsme schopni omezovat zpracování půdy, tak aby opravdu ta půda spíš uhlík zadržovala, než aby jsme ho dlouhodobě ztráceli. Další mimoprodukční funkce je funkce krajina a má to ten společenský přesah, protože ta krajina je příjemná na pohled a lidi se tady můžou procházet celý rok. Není to polopoušť, tak jako na jiných místech republiky, kde převažuje hospodaření na orné půdě. Zakládáme také nektarodárné biopásy, které slouží jako zdroj potravy pro opylovače v průběhu roku a jako možné útočiště pro divokou zvěř. I když nám hmyz občas leze na nervy, má pro nás nevyčíslitelnou hodnotu. Představte si, že bychom o opylovače přišli a lidé by museli úrodu opylovat sami. Kolik práce a financí by to stálo?
Hmyz nám to všechno poskytuje zdarma. Podle nedávné studie závisí na opylování celosvětová produkce potravin v hodnotě více než 5 trilionů korun každý rok. Pokud o opylovače nechceme přijít, musíme jim tvořit vhodné podmínky pro život, například využíváním biopásů a meziplodin. Koncept ekosystémových služeb umožňuje farmářům zdůraznit, jaké všechny služby oni svým hospodařením podporují. Ta opatření, která jsme tady viděli, nám ukazují, že vlastně ta zemědělská půda může sloužit nejen produkci potravin, tak jak ji známe, ale že může sloužit i k tomu, že vlastně udržujeme ty regulační a nemateriální funkce krajiny, které potřebujeme také. A ta opatření udržují jak kvalitu půdy, tak zadržování vody v krajině a vytváří vlastně prostor pro další živočichy, další organismy, které v té krajině žijí. Díky konceptu ekosystémových služeb jsme schopni uvědomit si, co všechno nám příroda ve svých různých podobách poskytuje. I to, jakými opatřeními, například v lesnictví nebo zemědělství, můžeme její přínosy podporovat. Abychom však dokázali posoudit důležitost konkrétních ekosystémových služeb, je potřeba je umět správně vyhodnotit. Hodnocení ekosystémových služeb probíhá velmi různými způsoby. První z nich je takzvané biofyzikální hodnocení, pomocí kterého se snažíme zviditelnit, jak krajina funguje, jaké ekosystémové procesy v ní probíhají. U regulace klimatu měříme, kolik uhlíku v přírodě je, kolik je ho v biomase, kolik je ho v půdě. A k tomu se používají různé technické přístroje a sondy. Dalším způsobem hodnocení ekosystémových služeb jsou metody sociokulturního hodnocení, kdy nás zajímá, jak a proč je krajina pro jednotlivé lidi důležitá, jaké k ní mají preference a jaké hodnoty si s ní spojují. Protože je příroda často lidmi brána jako samozřejmost, lidé nedoceňují její hodnotu, tak využíváme i třetí způsob hodnocení, což jsou ekonomické metody hodnocení, kdy vyčíslujeme přínosy přírody v penězích. Pro nás všechny je třeba důležitá rekreační služba přírody a měříme ji tak, že se ptáme návštěvníků, co museli obětovat, aby se na dané místo v přírodě dostali v podobě času a peněz vynaložených na cestu. Dále se s takovými daty dá dělat to, že je propojím s trasami, které jednotliví rekreanti ušli v tom území. Můžu dostat třeba takovouhle mapičku. Tahle mapa nám konkrétně říká, jak vypadá ekonomická hodnota rekreační funkce v penězích pro jedno území. Dosud přehlížené služby ekosystémů, jejichž hodnota je implicitně považována za nulovou, tak mohou díky ekonomickému hodnocení získat svůj zasloužený význam a důležitost. Ukázkou je například niva řeky Lužnice na Třeboňsku. Teď jsme u řeky Lužnice, jsme u jedné z mála řek, která vlastně si v poměrně dlouhém úseku tady zachovala přírodní charakter. Když hovoříme o ekosystémových službách, tak je tady určitě velice výrazný efekt na tlumení povodní. Právě tím, že se voda rozlije do té nivy, je tady obrovský retenční prostor, tak se ten postup té povodňové vlny zpomalí. A kdybychom tohle chtěli monetarizovat, tak máme několik možností, například metodu stínového projektu, to znamená si porovnat ten transformační efekt nějaké umělé nádrže, srovnatelný teda na tu povodeň a vycházet z nějakých nákladů na stavbu takovéhle nádrže. Jiný způsob by byl, že máme nějakou míru rizika dolů potoku, to znamená, máme třeba nějakou zastavěnou oblast a když známe transformační účinek na tu povodeň, tak můžeme říct, ano, ta povodeň se nám zmenší a škody, které napáchá, se nám zmenší a my to můžeme vyčíslit pomocí jako vlastně odhadu těch škod a odhadu hodnoty těch nemovitostí a té infrastruktury. Po vyhodnocení a sečtení těch nejvýraznějších ekosystémových služeb vychází ekonomická hodnota nivy řeky Lužnice na více než 200 milionů korun ročně. Hodnocení ekosystémových služeb nám pomáhá, když se snažíme rozhodnout, co budeme nebo nebudeme dělat v krajině. Takže například, když se rozhodujeme, kde budeme stavět nebo kde budeme naopak udržovat přírodu, kde budeme těžit. Všude nám to pomáhá nějakým způsobem zvážit, co nám příroda poskytuje v tom místě a vlastně o co třeba přicházíme, když s tou přírodou nějak nakládáme. Při posuzování různých scénářů vývoje nějakého území často dochází k situacím, při kterých některé ekosystémové služby klesají ve prospěch jiných. Pomocí vyhodnocení ekosystémových služeb dokážeme tyto rozpory identifikovat a díky tomu zvolit alternativu, která nám bude poskytovat nejširší portfolio služeb. Tak jako například v případě nedaleké pískovny u Dračice. Nacházíme se v přírodní památce
pískovna u Dračice a je to takové zajímavé území. Má totiž svůj příběh. Někdy ke konci minulého tisíciletí se zjistilo, že zde nebyla provedena rekultivace a vypadalo to, že bude muset být ještě dodatečně provedena původně navržená technická rekultivace. A ta spočívala v tom, že toto území mělo být zavezeno nějakým stavebním odpadem a mělo by to být celé zalesněno borovicí lesní, takže by tato unikátní lokalita zanikla. V tu chvíli jsme do toho vstoupili my a snažili jsme se ten záměr zastavit, předělat a výsledkem bylo, že jsme to území navrhli a velmi rychle vyhlásili jako přírodní památku. A to území je zajímavé z řady stránek, ale když jsme u ekosystémových služeb, já osobně tady vidím v podpoře biodiverzity, protože to území je úžasným útočištěm druhů živočichů a rostlin, které preferují suché, výslunné, písčité biotopy a mimo jiné je tady největší populace kriticky ohrožené ropuchy krátkonahé. A pak tady vidím silný podíl ekosystémových služeb ve smyslu inspirace, radost, vidím něco hezkého v přírodě. Vlastně nás tyto věci jako člověka obohacují a vzbuzují v nás chuť nejen vyrazit do přírody, ale něco tam třeba i chránit. Myslím si, že má smysl se při hodnocení nějakého záměru, který zasahuje do přírody a krajiny Třeboňska, tak se i jako třeba si udělat nějakou jednoduchou jako tabulku a zamyslet se nad tím, do jakých ekosystémových služeb ten záměr zasahuje. A taky si myslím, že jsou užitečné v rámci hodnocení nebo posuzování vlivu na životní prostředí, že to by tam chybět nemělo. Díky uvědomění si rozsahu přínosů dostalo přednost ponechání tohoto území přírodě a biodiverzitě namísto lesnické rekultivace. Ta by sloužila pouze k produkci dřeva. Využívání konceptu ekosystémových služeb je však u nás stále jen v začátcích a je potřeba jej šířit mezi klíčové aktéry, kteří by jej dokázali aplikovat v praxi. V současné době probíhá řada projektů, které se ekosystémovým službám v České republice věnují. Jeden z nich je například projekt Jedna příroda, který se snaží jak vnést koncept ekosystémových služeb do správy chráněných oblastí, zvlášť těch evropsky významných chráněných oblastí soustavy Natura 2000, ale také se snaží vyzkoumat, jaké jsou vlastně ty hodnoty přírody, hodnoty ekosystémových služeb, které v České republice od chráněných oblastí dostáváme. V současné době se buduje platforma ekosystémových služeb, která by měla fungovat na národní úrovni a měla by to být platforma, která umožňuje odborníkům propojovat navzájem zkušenosti a snažit se lépe pracovat s konceptem ekosystémových služeb. Hodnocení ekosystémových služeb neprobíhá jen na lokální úrovni, ale i na úrovni národní a evropské. Evropská unie také doporučuje v rámci strategie v oblasti biologické rozmanitosti lépe měřit a začleňovat aspekty hodnot a služeb přírody do veřejného a podnikatelského rozhodování. Dále je potřeba, aby se ekosystémové služby dostaly více i do politického rozhodování, aby se vytvořilo vlastně i právní prostředí k tomu, aby bylo možné ten koncept aktivněji využívat, například při rozhodování o tom, jak budeme zastavovat krajinu. Mnohým z nás běží hlavou myšlenka, že příroda přece není něco, co by lidem mělo sloužit. Koncept ekosystémových služeb se přírodu nesnaží rozprodat, ale naopak zviditelnit všechny její přínosy, které pro lidi má. A to včetně těch, které nejsou na první pohled tak zřejmé. Tento koncept přináší změnu ve způsobu uvažování, jakým na přírodu nahlížíme. A právě tento nový úhel pohledu nám může pomoci k vytvoření udržitelnějšího vztahu mezi přírodou a člověkem. Výsledky hodnocení ekosystémových služeb poskytují velmi dobrý podklad pro to, abychom viděli na vlastní oči, že příroda není pro člověka bezcenná. Spíše naopak, že na ní opravdu závisíme. Pro mě příroda znamená jakousi svébytnou entitu, která existuje mimo nás. My více či méně jsme její součástí, ale zároveň tušíme, že ta příroda nás nějak dlouhodobě nepotřebuje. Ani nevíme, jestli ve svých scénářích s náma jako počítá. Pro mě příroda a všechny její produkční i mimoprodukční funkce vlastně byly motivací, proč dělat ekologické zemědělství a proč směřovat tímto směrem. Doufám, že rozvojem ekologického zemědělství v Česku budeme schopni všechny tyto produkční a mimoprodukční funkce chránit a jejich funkci zlepšovat. V lesu se snažím dávat všechno dobré, co dokážu a čeho jsem schopen a myslím, že za ty léta jsme si s lesem nezůstali nic dlužní, že mi to bohatě odvádí.
při tom plánování té krajiny je třeba právě se pokusit o co nejkomplexnější pohled a ty ekosystémové služby je už takový pokus o komplexní pohled na přírodu a vede nás k tomu zamyšlení, co je vlastně důležité, co z té přírody získáváme, jak bychom měli tu krajinu udržovat a plánovat. Ekosystémové služby jsou vlastně něco, co je všude okolo nás. Myslím, že jde hlavně o to si v každodenním životě uvědomit, co jsou vlastně všechny ty přínosy přírody, které využíváme. A myslím, že to je něco, co vlastně potom může pomoct i tomu ten přístup ekosystémových služeb a tu ochranu přírody, která s ním souvisí, nějak víc dostat do každodenního života, do každodenního rozhodování, ale i do toho politického a společenského rozhodování. V současnosti ve využívání přírody žijeme na dluh naší planety i budoucích generací. Díky konceptu ekosystémových služeb si však dokážeme lépe uvědomit, které způsoby využívání ekosystémů jsou nejlepší pro zdravou krajinu. Člověk je také součástí přírody a chceme-li jako společnost prosperovat, je potřeba, aby prosperovala i příroda. Na tento základní princip bychom neměli zapomenout. Tento film vznikl za přispění programu LIFE Evropské unie.